vidím růžovou magnolii a vidím fiol. Tím nejstarším je myslím 16-17, doufám, že jsem nikomu neukřivdila, že tu nejsou starší. No, trénuju je všichni sama pod základní uměleckou školou. Máme stop stav, kdyby náhodou po shlédnutí tohohle videa chtěla přijít nějaká nová baletka. Nicméně tanečníky bereme stále, kluci můžou přijít kdykoliv, ale jinak jsme opravdu plní. Takže zvou na statečného cibulku, pokud ještě seženete lístek.